Když se řekne Zlatá bula sicilská, každému se vybaví hned rok 1212, protože jsme si to tak učili na středních školách. Ale to je tak asi všechno. Můžete nám říct, co to vlastně byl za dokument, proč byl tak důležitý a kdo ho vydal? Začneme u názvu. Zlatá bula sicilská se jmenuje Zlatá bula sicilská, protože je spečetěna zvláštním typem pečeti. Je to vlastně voskové jádro, které je obaleno zlatým plechem nebo zlatou fólií, do které je otištěna majestátní pečeť sicilského krále. Tato pečeť sicilského krále je tam přivěšena proto, že taktéž vydavatel, a nebyl jim nikdo menší než Fridrich II. Sicilský, byl v roce 1212, přesněji řečeno 26. září roku 1212, v době, kdy tuto listinu vydával, byl sicilským králem. A jako sicilský král také propůjčil Přemyslovcům určité výsady a tato listina také, když se na ní podíváme, tak je ta listina prostě krásná, vymyká se středoevropským tradicím, protože v sobě nese jakousi patinu nebo dědictví nebo tradici sicilské královské kanceláře. Je to prostě krásná listina. Co se v ní vlastně píše? Píše se v ní spousta věcí. Nejprve tato listina krátce shrnuje události, které se staly před rokem 1212. Fridrich II. Sicilský chválí příjemce, tedy českého krále Přemysla Otakara I., že jej jako první mezi hříšskými knížaty vybral za svého panovníka a že při jeho volbě také statečně setrval. Problém je ovšem v tom, že Fridrich v té době ještě římsko-německým králem nebyl. Vlastně on užívá takový zvláštní titul Imperator electus, doslovně přeloženo do češtiny vyvolený císař. A tím se chce říci, že to je budoucí vládce říše, čili tato listina je unikátní také v tom, že byla vydána jaksi dopředu. Fridrich ještě v říši nevládl, ale již Přemyslovi děkoval za to, že ji podpořil v této kandidatuře. Toto je tedy řečeno úvodem. Poté následuje velmi zajímavá pasáž, která je vlastně naprosto rozhodující i pro smysl a chápání této listiny. Jedná se vlastně o pasáž, v níž Fridrich II. Sicilský vzpomíná na svého strýce, svého předchůdce Filipa Švábského a zmiňuje se, že již Filip Švábský udělil Přemyslovi jakási privilegia. Bohužel tato Filipova listina se nedochovala, jediná zmínka, která se o ní činí, právě zaznívá ve Zlaté bule sicilské. Ale dá se předpokládat, že Zlatá bula sicilská nějakým způsobem opakovala obsah Filipovy listiny. Pak následuje vůbec nejdůležitější část, v níž Fridrich II. Sicilský oznamuje Přemyslu Otakarovi, že chce, aby ten, kdo se podrobí v Čechách domácí volbě, že on jej uzná za krále, tedy za legitimního vládce Čechů, ale pod podmínkou, že se ihned vypraví do říše, to znamená navštíví jeho dvůr, a tam přijme náležitým odznakem odznaky své panovnické moci. Když si to přeložíme do nějaké srozumitelné češtiny, tak se tam říká v zásadě následující. Nechť si Češi volí svého panovníka a nechť tento panovník nese titul krále, ale ihned poté musí zvolenec, tedy nový český panovník, odjet za Fridrichem, složit mu slib věrnosti a přijmout od něj panovnické odznaky, tedy odznaky, že může vládnout v Čechách. Kdybychom si to přeložili do dobového právního systému, tak tato listina v podstatě říká, že je český král leníkem římsko-německého krále, respektive císaře. Jinými slovy, Zlatá bula sicilská, striktně vzato, je vlastně lení smlouvou mezi seniorem, tedy mezi tím, kdo v říši vládne, a jeho leníkem, tedy v daném případě českým králem. Rozumím tomu tedy správně, že je to smlouva dvou panovníků? Naprosto správně. Byla to v podstatě soukromá smlouva mezi římsko-německým králem, který si zavazoval slibem věrnosti budoucí české panovníky. Proč je tedy Zlatá bula sicilská tak důležitá v českých dějinách? No to je výborná otázka, protože
Z toho, co jsme si tady řekli a i z toho, co ta listina sama konstatuje, je zjevné, že to nebyl dokument, který měl státoprávní platnost, který měl zastupovat zájmy celého národa Čechů nebo obce Čechů. To byla skutečně smlouva, která byla mezi vládnoucí dynastií Přemyslovců a mezi římsko-německými králi. A jako taková také byla v českých zemích ve středověku po celou dobu chápána. Znamená to tedy, že tento dokument byl důležitý pro českou panovnickou dynastii? Výborně. Ano, přesně tak tomu bylo. Ukázalo se to naprosto jasně roku 1306. V srpnu roku 1306 byl zavražděn Václav III. A najednou bylo nutno hledat nějakého nástupce. A tehdy se v Praze sešel zemský sněm, to znamená šlechta, zástupci církve a také zástupcové pražských měst, aby hledali nějaké právní pravidlo, nějaký dokument, podle kterého by si mohli vybrat nového krále. A právě tehdy byla objevena, znovu nalezena Zlatá bula sicilská, byla čtena, byla studována a byla také, a to je nesmírně důležité, potvrzena římsko-německým králem Albrechtem. No a protože tato bula sice konstatovala, že si Češi mohou zvolit svého krále, ale neřešila, jakého by měl být původu, zda má být spřízněn s Přemyslovci nebo ne, tak tento nedostatek Zlaté buly sicilské odstranil v roce 1348 Karel IV., když Karel IV. Konstatoval v ověření Zlaté buly sicilské, my říkáme konfirmaci Zlaté buly sicilské, když konstatoval, že tato listina je bohužel nedokonalá a aby odstranil veškeré nejasnosti, tak se rozhodl, že tento volební odstavec Zlaté buly sicilské doplní o pasáž, že vlastně páni nebo stavové Českého království mají svobodné právo zvolit si kohokoliv, koho uznají za vhodného, svým budoucím panovníkem, tedy i budoucím českým králem. Jinými slovy, Zlatá bula sicilská z roku 1212 prokázala svůj význam roku 1306 při volbě nástupců vymřelých Přemyslovců a poté v roce 1348, kdy Karel IV. Vlastně nechal tuto listinu obsat a doplnit zásadními pasážemi, čímž vytvořil vlastně jakýsi ústavní základ panovnické moci v českých zemích. Proč se tedy spíše neučíme o Karlově listině? No, přísně vzato bychom měli, protože právě Karlova listina a nikoliv Zlatá bula sicilská z roku 1212 se staly rozhodujícími právními nástroji třeba v době pohusické, kdy se hledal nějaký nástupce Zikmunda Lucemburského, respektive Ladislava Pohrobka. O Karlově listině se hodně diskutovalo také v roce 1526, v době, kdy vlastně končila vláda Jagellonců v českých zemích a na český trůn usedl Ferdinand Habsburský. A o Karlově listině se hodně debatovalo také po bitvě na Bílé hoře, kdy si Habsburkové chtěli zajistit dědičná práva na český trůn a dosáhli toho, respektive učinili tak právě s pomocí Karlovy listiny. Jinými slovy, Zlatá bula sicilská byla od vydání Karlovy konfirmace v roce 1348 zapomenuta a její význam byl chápán jako naprosto podružný. Rozhodující normou byla listina Karlova. Jak je tedy možné, že se vlastně učíme o Zlaté bule sicilské? Ptáte se dobře. A je to tak důležitá otázka, že si to vysvětlíme dále v kurzu.